No, prosím. Kachlička, dobrý den, dovolal jsem se ke svatým, poslechněte. Ano, dovolal. Já bych potřeboval s Martinem hovořit. Tak moment, pojďme. No, prosím. Kachlička, dobrý den, to je svatý Martin? Ne, svatý Milan. Milan? No. Já bych potřeboval s Martinem hovořit. Martinem já žádného neznám. No ale tak, když jste tam svatí všichni, tak ono je to jedno. A mohl byste k nám přijet? No co tam budu jako dělat? Přijel byste na koni sem k nám. Na koni? No. Proč na koni? No, protože je svatý Martin, ne? No jo, na bílým koni to máte. No ne, na bílým právě, já bych potřeboval, abyste přijel na hnědým, nebo na černým. To já nepřijedu, já na koně bych se ani nevydrápal. A auto máte nějaký? A to jo. Jaký máte? Oktávy. Ale barvu? No, takovou světlou, no. Světlou? No. To je blbý. No jo. A kdyby tam pro vás přijel koloník autem? No ale co já tam budu dělat jenom kvůli tomu jménu nebo no kvůli... právě jen, že byste přijel sem. Ale to asi je svatej, ne. Svatej. Já jsem byl na srazu všech svatých celé republiky, tam nás bylo celý sál. Všichni svatí, jo? Tak. No. Takže koloník by vás dovez černým autem, aby jsme měli to počasí posichrovaný. Jo, můžeme se tak domluvit? No, nějak uvidíme. Tak já tady napíšu, ne, že přijede svatý Milan, ale svatý M a bude to dobrý. Tak hlejte se, jsme domluvení, mějte se pěkně a žádný chumelení. No, dobře. Tak, nazdar. No, nazdar.